Hi. Today we're going to translate a fairy tale from English to Czech. Ahoj, dneska budeme překládat pohádku z angličtiny do češtiny. The name of the fairy tale is Boots Who Ate a Match with a Troll. Název pohádky je Jak Honza trolla přejel. Let's go. Once upon a time, there was a farmer who had 3 sons. Byl jeden farmář a ten měl 3 syny. His means were small, and he was old and weak, and his sons would take to nothing. Neměl žádné mění a byl starý a zesláblý. A synům by po něm nic nezbylo. A fine large wood belonged to the farm. Jeho farmě patřil velký kus lesa. One day, the father told his sons to go and do some wood and try to pay off some of his debts. Jednoho dne řekl farmář svým synům, ať jdou do lesa posekat pár stromů, aby mohl splatit část jeho dluhu. Well, after a long talk, he got them to set off, and the eldest was to go first. A po dlouhém rozhovoru je přiměl jít do lesa. Nejstarší syn šel první. But when he got well into the woods and began to hew a mossy old fir, what should he see coming up to him but a great sturdy troll? Když byl hluboko v lese, začal sykat do staré mechem obrostlé jedle. Viděl, jak se k němu blíží velký, mohutný troll. If you ruin this wood of mine, said the troll, I'll eat you. Když tu budeš v mém lese kácet, řekl troll, sežer tě. When the lad heard that, he threw the axe down and ran off home as fast as he could lay legs to the ground. Když to chlapec uslyšel, odhodil sekeru a utíkal domů, syk mu síly stačí. He came in quite out of breath and told them what happened. Když přiběhl domů, sotva popádal den. Hned všem řekl, co se mu stalo. His father called him a hare-heart. No troll would ever scare me from hooing when I was young. Jeho otec mu říká, ty straš pytle, když jsem byl mladý, tak mě žádnej troll nikdy nevyděsil. Next day, the second son's turn came, and he fared just the same. Druhého dne byl na řadě prostřední syn, který ale pochodil úplně stejně. He scarce hewed 3 strokes at the fir before the troll came to him and said, If you ruin this wood of mine, I'll eat you. Sotva 3krát sekl do jedle, přiběhl troll a řekl, když tu budeš v mém lese kácet, sežeru tě. The lad dared not so much as look at him, but threw the axe down, took to his heels, and came scampering home just like his brother. Chlapec se na ně neodvážil ani podívat, odhodil sekeru a utíkal domů stejně tak rychle jako jeho bratr. So when he got home, his father was angry again and said, No troll ever scared me when I was young. Když přišel domů, jeho otec byl opět velice naštvaný a řekl, když jsem byl mladý, tak mě žádný troll nikdy nevyděsil. The third day, Boots wanted to set off. Třetí den chtěl vyrazit Honza. You indeed, said the 2 elder brothers. Ty tak, smáli se mu bratři. You'll do it bravely, no doubt. Ty to určitě zvládneš, o tom nepochybujeme. You who have scarce ever set your foot out of the door. Ty, který si tva vystrčí špatný z domu. Boots said nothing to this, but only begged them to give him a good store of food. Honza k tomu nic neříkal, jen poprosil, aby mu dali na cestu dost jídla. His mother had no cheese, so she set the pot on fire and made him a little. Jeho matka neměla sýr, ta jí dala hrnec a oheň a trochu ho udělala. He put it into a scrip and set off. Vzal si ho do ranečku a vyrazil. So when he hewed a bit, the troll came to him and said, If you ruin this wood of mine, I'll eat you. Když sekal dříví, přišel k němu troll a říkal, když budeš kácet v mém lese, sežeru tě. But the lad was not slow.
Honza byl rychlý. He pulled his cheese out of the squib and squeezed it till the whey spurted out. Vytáhl sýr z ranečku, rozmáčkl jej a z něj tekla syrovátka. Hold your tongue, he cried to the troll. Ani muk, zakřičel na trola. Or I'll squeeze you as I squeezed water out of this stone. Nebo tě rozmačkám tak, jak jsem z tohohle kamene vymačkal vodu. Nay, dear friend, said the troll. Only spare me, and I will help you to who? Ne, příteli, ušetři mě, řekl troll. Pomůžu ti sekat dříví. Well, on those terms, the lad was willing to spare him, and the troll ruled so bravely that they cut up many fathoms that day. Za těchto podmínek byl chlapec ochoten ho ušetřit. Troll sekal tak urputně, že ten den pokácel mnoho a mnoho sáhů lesa. But when the eve drew near, the troll said, Když se začalo stmívat, troll řekl. Now you'd better come home with me, for my house is nearer than yours. Pojď raději ke mně domů, můj dům je blíž než tvůj. So the lad was willing enough, and they reached the troll's house. Honza šel s ním domů. A když přišli ke trollovi domů, The troll was to make up the fire, while the lad went to fetch the water for their porridge. troll se ujal založit oheň a Honza šel pro vodu na kaši. There stood two iron pails so big and heavy that he couldn't so much as lift them from the ground. Když přišel ke studni, uviděl tak obrovská vědra, že je ani nemohl uzvednout ze země. Phew, said the lad. It isn't worthwhile to touch these finger basins. I'll just go and fetch the spring itself. Pche, řekl Honza. Nemá cenu se trmácet s těma 2 kyblíčky. Prostě půjdu a vezmu celou studni. Nay, dear friend, said the troll. Ne, příteli, řekl troll. I can't afford to lose my spring. Just you make up the fire and I fetch the water. Nemůžu si dovolit přijít o studnu. Rozdělej oheň a já přinesu vodu. So when he came back with the water, they set to and boiled a great pot of porridge. Když troll přišel zpátky s vodou, udělali z ní kotel kaše. It's all the same to me, said the lad. But if you're of my mind, we'll eat a match. Mně to jedno, řekla Honza, ale jestli chceš, můžeme si dát soubor jedzení. With all my heart, said the troll, for he thought he could surely hold his own in eating. Ale s potěšením, řekl troll, protože si myslel, že Honzu určitě porazí. So they sat down, but the lad took his scraps unawares to the troll and hung it before him, and so he spooned more into the scrap than he ate himself. Sedli si a Honza vzal svůj raneček. Když se troll nedíval, tak házal více lžící kaše do ranečku, než sám snědl. When the squib was full, he took up his knife and made a slit into the squib. Když byl raneček plný, vzal si nůž a rozřízl jej. The troll looked all the while, but said never a word. Troll to celou dobu sledoval, ale nic neřekl. So when they ate a good bit longer, the troll laid down his spoon, saying, Nay, I can't eat a morsel more. Potom, co ještě chvíli jedli, troll položil lžíci a říká, už nesním ani sousto. But you shall eat, said the youth. I'm only half done. Why don't you do as I did and cut a hole in your paunch? Ale měl bys ještě jíst, řekl Honza. Já jsem sytý teprve z půlky. You'll be able to eat as much as you please. Udělej to jako já a prořízni si díru do břicha. Prořízni si díru do břicha, pak budeš jíst, co ti hrdlo ráčí. But doesn't it hurt one cruelly? Asked the troll. Ale to musí hrozně bolet, řekl troll. Oh, said the youth, nothing to speak of.
Ale vůbec ne, řekl Honza. So the troll did as the lad said, and then you must know that he has lost his life. But the lad took all the silver and gold that he found and went home with it, and it was a great way to pay off the debt. Honza udělal, co mu Honza řekl. A už si jistě domyslíte, že nepřežil. Honza vzal všechno zlato a stříbro, co tam našel, vzal ho domů a krásně s ním zaplatil celý dluh. And that's the end of the story. A to je konec příběhu. Bye! Some useful vocabulary. Užitečná slovíčka. Fur, Jedle. moss, Mech. axe, Sekera. hoe, Sekat. script, Raneček. squeeze, Mačkat. weigh, Syrovátka. fathom, Sáh. pail, Vědro. paunch. Velké břicho.